mě je nejdůležitější, abych měl kolem sebe lidi, kterým věřím, se kterými je mi dobře, a to se týká jak osobního života, tak i biznesu, protože myslím si, že správný biznis musí fungovat přes lidské vztahy a je to spojená doba. Pro mě je nejdůležitější, když mám kolem sebe spokojené, usměvavé lidi, kteří směřují tam, kam směřovat chtějí, plní si své sny a vize a je s nima sranda. Moje představa naplněné vize je to, že cíle a nějaká předsevzetí, která jsem si v životě dal, tak se mi daří naplňovat. Daří se mi plnit si moje sny krůček po krůčku a snažím se na tom celý život pracovat. Byl jsem tak vychován, abych na sobě makal, takže místo toho, abych chodil na diskotéky, tak jsem teda bohužel se jako hodně učil a snažím se to jako teď nějakým způsobem přiměřeně dohnat. To myslíš jak? Tak celkově. Dobře. Pro mě naplněná vize je samozřejmě v několika rovinách. Jednak v té profesní, a v té profesní je pro mě naplněnou vizí spokojený a vracející se klient, kterýmu jsme pomohli vyřešit problémy, vyřešit situace, najít příležitosti a udělat mu jako hezčí život nebo jí. A v té soukromé rovině je to pro mě volnost, svoboda, trávení času s přáteli a s rodinou.